Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za říši. Jsme tady v situaci, kdy jsme se snažili přepadnout, jak on se jmenuje, Marius Leitdorf. To se nám nepodařilo. Parchant pronikl skrze naši připravenou léčku, uniklý, ale to nám vůbec nevadí, protože to byl spíš takový plán A, spíš takový plán B, protože plánem A je dobít Wissenburg, který není zrovna nějak extra bráněn, a to že vůbec. A to snad uděláme hnedka. Ale prvé se pojďme podívat na pojmenování, která bohužel sice jste, teda ne, že bohužel, ale jako žádali jste, ale bohužel žádná volná nejsou, protože všichni jsou obsazení. Nejvíc opět šermíři, tři šermíři, ocelové meče, Volkmarovi přívrženci, jsem pojmenoval? Ne. Jo, je to všechno obsazený. Sigmarova kohorta, ochránci krále, Sigmarův oddíl, Namasova legie. Pak tady byly něco pro kopíníky, taky obsazeno. A všechno je to obsazeno, takže budete muset počkat, až budu mít zase nějakou druhou armádu, do které se teďka ještě úplně pouštět nechci, protože ten příjem není zase tak úžasný, potřebuji našetřit nějaký peníze, abychom mohli stavět. Ale jakmile budeme mít druhou provincii, ten Wissenburg, Pfeildorf a pak se vrhneme na Averheim, tak tam už samozřejmě budeme uvažovat o nějaký druhý armádě. Myslím, že... Jo, to je ono, tohle. Tam byla dobrá poznámka od někoho v komentech, že jsem blbě postavil některé budovy. Jakože jsem je blbě postavil. Konkrétně koukám na tohle. Toho kováře, protože tahle provincie je jenom do level 3 a já potřebuji na zbrojnici level 4, který tady nepostavím, takže jsem to postavil úplně, ale úplně naprosto debilně. Tam jsem měl postavit spíš to zhromaždiště, že? Jak tak koukám, protože to zhromaždiště vůbec... To zhromaždiště jede jenom do třetí úrovně, takže se spíš hodí tady. Dostanu já něco zpátky, když zbouráš tuto budovu, dostaneš za to 1200. OK, že bychom, ty bláho, dostanu za to něco, 2400, kolik to stálo? To stálo určitě víc, to stálo tak 4, ne? Ty bláho, to bude přestavování. Tohle je tady napřed opět, protože tady jsou demigryfové a nebo rytíři na demigryfech. To je tady v pohodě. No dobře, ale kde to postavíme? Grunburg. Tohle je docela zásadní jednotka, série budov, protože tady můžeme verbovat vlastně naše úplně nějaký ty nejzákladnější jednotky, které potřebujeme. Páteř naší armády. Možná v Eilhartu to postavíme. Že bychom to postavili v Eilhartu. Že bychom tady zbourali... tady jsem chtěl dělat ty jezdce, no. Jezdce ale musím dělat v domácí, v hlavní budově. Ty bláho, to jsme úplně nevychytali. Jo, vy taky. Nejenom já, ale vy taky. jo. Co můžeme z té hlavní budovy vyhodit? Tohle ne, to je docela dobrý, to se hodí na příjmy, že jo. Tohle můžeme vyhodit, to je jediné, co můžeme vyhodit, takže když to zbouráme, to za obě budovy dostaneme 1200 nebo jenom za jednu budovu. Ale musíme to postavit v Helmgartu, protože to je jediný, kde máme úroveň 3. Takže my to můžeme postavit v podstatě rovnou. Se nám to hlásí teda, počkej, za 1100 to je. Teď nebudeme potřebovat, takže teď to musíme udělat, máme dobrý příjem, tak jo, tak jdem na to. Zbouráme budovu. To je trvá jedno kolo. Začneme to stavět tady. To je v Helmgartu, to je tady. Ale ten Helmgard zase bude dobře bráněn. Takže to je v pohodě, tady je ta městská hlídka. Takže si myslím, že by tam neměl být nějaký extra problémy. Postavíme tam tuhle sérii těch budov. Protože tady už nic není. Jsem si neuvědomil tohle, no. To je dobrá připomínka.
A pak zbouráme i tu, protože to se podle mě zbourá jenom ta jedna, ta, nebo ta druhá úroveň, no asi přesně tak, a pak zbourá ta první úroveň. To je tohle. Mezitím bych potřeboval asi zbourat i tohle. Že jo? Jasně, a pak to postavíme tady. Tohle tady vylevujeme. Dobře. Takže taky zbouráme. To je totální restrukturalizace říše. No, růst. Růst plus 30 je fajn, ale růst plus 30 kam? Do téhle provincie předpokládám. Celý. Jenom. Ale ono jak jinak, že jo. Dobře. Veřejný pořádek je docela v pohodě, jsme v plusu, tyjo, teďka. Tak to je fajn. Tohle teďka asi stavět nebudu, ty když děláme tu restrukturalizaci. Tohle je tady v pořádku. Tohle tady v nepořádku, to bude muset přestavit, ale to nebudeme moc teďka přestavit, protože máme uzamknutý a museli bychom to dostat na čtvrtou úroveň a tam to potřebujeme 4 přebytek obyvatelstva, máme jenom 2. To bude trvat dlouho. Že bychom tady postavili zatím tohle. Tohle je v pohodě, co tady můžeme dál z těch budov, co je tohle? Růst, zase růst. Pastviny pro dobytek. Co tady všechno ovlivňuje ten růst? Ta nálevna by byla docela blbá tady stavě, to je jasný. Můžeme tady postavit... Tohle určitě ne. Tyhle ty budovy, koukám, je asi nejlepší stavět v hlavním městě, provincie. Ono víceméně si musíme taky nechat, že na další provincie, takže tohle to spíš to je do pozdních fází hry asi. Když se tak koukám na tu cenu toho. Co tady? Tady vlastně nic, tam nemůžu, jedině tohle, tu říšskou gardu bych tam mohl postavit. Tohle bych potřeboval taky pak. Tohle mě upřímně ani tak moc neláká, jako co tady je ty rytíři říští, ty mě lákají, ty demigryfové, oni všichni píšou, že jak je to OP a už jenom z toho důvodu mě to neláká. A ty tanky hlavně, ty oblíhací stroje, to bude primární, to si chci postavit. Ty varhany a varhany mají trpaslíci. Raketové baterie. Jo, dobře. No, tak tady bychom mohli postavit teda růst, doplňování, rychlost ztrát jednotek. A všichni, kde já mám ten růst? To je tohle sto. Tady je pole, takže... Aha, to je to samý, akorát se to... Jasně, akorát se to... obměňuje v rámci toho, co je možný stavět v té části kolem té osady. No, v Grunburgu toho asi celkově moc nepostavíme, takže tam pak postavíme jenom tu strážnici, aby tam byla nějaká obrana, protože to zase na hranicích a postavíme tam teďka ty pastviny, protože nám to bude zvyšovat růst a budeme moci rychleji postavit tohle. Tak, 8 minut a nic jsme neudělali. Dobře. Instrument of Sigmar's Will. Útočíme? Já jsem sliboval bitvu. Bitva nebude zatím, protože to nemá cenu bojovat proti 5 regimentům. Takže uděláme automaticky. Tohle je lepší v určitým poměru, jak to je, ty jednotky, proti, jako když na ně útočíte, tak je lepší to udělat automaticky. Jakmile to v jiném poměru, a teď úplně nevím ty poměry, tak je to lepší to udělat jako osobně, protože ty ztráty jsou pak menší, ale když je to tam takhle 5 regimentů a vy máte plnou armádu, tak je lepší udělat automaticky, protože já jsem si jistý, že bych tam nasekal tolik ztrát. Určitě bych nestratil jenom 21 lidí, určitě ne. OK, tak. No, co si uděláme s Wissenburgem? No přece obsadíme, že? Ono nám to teda dá blbou poslušnost. Ale my potřebujeme tohle. Proslulá jednotka. Stříbrné kůlky, pistolníci. Oni jsou spíš puškaři, teda než pistolníci. S hromovým zaduněním vypustí na nepřítele salvu ničivých zbroj prodážejících střel. Výborně, to se mi líbí. My těch střelců, jako takových úplně střelců, nemáme tolik úplně.
Úplně. Ještě jednou řekni úplně, tak to vypnu asi. Necháme to zatím rozležet. Asi necháme vždycky to jedno místo tak nějak jakože, co kdyby náhodou se objevilo něco fajného. Co tady můžeme dělat? Nic tady nemůžeme dělat, protože nemáme přebytek. Přebytek bude trvat 10 kol. Ty bláho. Jasně. Jo, dobře. Faldorf je tady a Nuln je tady. Nuln patří, jak se oni jmenujou, Visenlandu. S Visenlandem jsme na tom jak, my jsme jim odmítli pomoct. Oni nás asi nebudou mít rádi. Kde je Visenland? Tady je Visenland. Kde je? Tady je. No, trošku se to zhoršilo. Protože ty blbouni ze Styrlandu na ně zautočili. To jsem prostě nepochopil. My asi Visenlandu vyhlásíme válku. Co kdybychom vyhlásili válku Visenlandu? Uvidíme, počkáme kolo, uvidíme, jak se to vyvrbí. Volkmar dostal bod schopnosti. Sigmarovo obrovské válečné kladivo. To se mi líbí, tohle. To se mi líbí. Sám ovlivňuje spojenecké jednotky. Vlastní spojenecké jednotky bojová. Útok zblízka plus 34, to je dobrý. To je fakt dobrý. Co tady? Pistol korps. Co tady dál? Flagellanty ty paradoxně vůbec nevyužívám, i když tenhle hrdina má pro ně docela dobrý bonusy. Kopíníky šermíře, tohle ale... tohle je dobrý. Tohle mi vylepší celou armádu, protože má armáda z poloviny dvořena kopíníky šermíři. A svobodnou kumpaní, to je, že jo, to jsou oni. Jo, hele, tak zatím dáme tohle, příště ale tohle. Já chci teďka, jsem si říkal, to jsou ne, je to svobodná kumpanie tohle? Když to máš člověk přejmenovaný, tak neví ty názvy. Jo, Free Company Militia, jasně. Dobře, tak jo. Chci ze začátku vždycky spíš podporovat tu armádu těma bodama schopnosti. Co chce Averland? Mírová smlouva. Ne, já ještě potřebuji dobít Faldorf a zatím se omlouvám teda, pánové. Volání do zbraně! Tvůj spojenec byl napaden. Kdo byl napaden? Počkej, obránce, Talabekland, agresor Styrland. Styrland mě začíná upřímně jako trošku štvát. Protože zautočil na Visenland a zautočil i na Talabekland. A vzhledem k tomu, že my jsme nepomohli Visenlandu z důvodu, že je menší a nechtěli jsme tady mít rozbroje s nějakým větším, s větší provincií, s větší frakcí, tak teďka ale stoupíme. A navíc ten Styrland... Teď budeme ve válce proti dvěma, proti třema, no Visenland zničíme teďka asi hnedka. Dobře, jdeme proti Styrlandu. Visenland je tady. Dostáváme úkol. Zařaď v počtu 3 alespoň jeden z těchto druhů jednotek. Flagellanti, rozervané duše do armády. Takže potřebujeme... A podařilo se mi splnit. OK, tak takový úkol mám nejradši, který dostanete a hned jste je splnili. A dostáváme ještě nový úkol, pošli hrdinu, aby provedl akci. Jo, my nemáme hrdinu, nebo máme, ale máme ho součástí armády, která proti sídlu, jasně. My teďka bojujeme tady se všema frakcema lidí a my budeme dráždit nemrtví. To víš, že jo, ty vole, to víš, že jo. Ale máme se Styrland. Alberich Haupt Andersen se zde nějakým... I refuse. Se zde tady rozhodl, že bude útočit. Ale on vypadá, že by mohl útočit na nás. Ne, on půjde na Styrla, on půjde na Nuln. Víte co, dojdeme tam? No, úplně ne, ale teoreticky...
bychom měli být schopni dát přepadení. Aha. Přepadové posady nemůže zaujmout dohledu armády jiné frakce. Mhm. On je v dohledu, jo. Tak jo. No dobře. My potřebujeme ale dobít ještě ten Pfeildorf. Tohle je taková trošku jako nevýhoda toho, že máme pouze jednu armádu. Už bych potřeboval dvě, ale myslím si, že to není dobrý z hlediska ekonomiky, protože bychom zpomalili ten náš růst ekonomický. Aha, ono to zbouralo v obě budovy. OK, dobře, tak to jsem úplně nečekal, že se to udělá takhle. No, kováře, takže za 4000, že jo, tady postavíme. Že jo. Teď určitě se někdo mlátí u toho monitoru do hlavy. Ježiš, ale to zase dělá kravinu tam. Ne, to je dobře už. A tady teda postavíme tohle. Stop. Dobře, tady postavíme co? Tady jsem, jo, to je ten Helmgard, jasně, ten potřebuje, takže tohle stop. Pak tady ještě postavíme, co bychom tady mohli postavit. Ty příjmy bychom mohli tady vylepšit. Takže tkalcovnu anebo pole, no tkalcovnu asi spíš nic jiného. No mohli bychom tady postavit říšskou pevnost, zajišťuje posádku říšská garda, hele. Vyžaduje budovu zbrojnice, my máme zbrojnici, že jo. Strážnice, počkej. Jo, ne, oni potřebují zbrojnici, ta budova nepotřebuje zbrojnici. No a zbrojnice je tohle, že jo. Tohle zbrojnice. To bude nám ale chvilku trvat, tak to asi ještě necháme býti. Protože my kdybychom chtěli naverbovat někoho, tak nás to bude stát jako peníze. Může mít císaře Karle France, ale musíme vytvořit konfederaci. Já jdu teďka očekovat, jestli náhodou... Co je tohle? Můžeme nastavit... Jo, to je stále Becklandem, jasně. Dobře. S kým bychom mohli... No, s nikým asi evidentně, protože... Paravon. Vůbec nevím... Vůbec, to je úplně zbytečný, to je strašně daleko. Ten Talabeklan bych to chtěl dostat na naši stranu. No. Mají slabou armádu. Mám nějaký pocit, že konfederace se tady teďka konat nebude. S konfederací je to špatný. Co kdybychom začali obchodovat s Nordlandem? S Nordlandem, zkusíme to? Aha, ty vůbec nemají. Ty vůbec nechtějí, tak to nic. A je tady ještě někdo? Není tady Karakzifin. Tyjo, kdybychom určitě nemůžeme vytvořit konfederaci s trpaslíkama. Blbost. Jenom s lidma. Okej. Tady nic není, no. Jak je na tom Styrland? Styrland je na tom líp... No, o něco než Talbeklan. Dobře, tady... Tady nic nebude. Volkmar the Grim. Žádný postavení udělat nemůžeme. Škoda. On bude asi útočit na Grunburg možná, co? Tyjo, jestli zautočí na Grunburg ten šmejt. Ne, stahuje se. Stahuje se a útočí na Kemperbad. Teď se nabízí. Frakce Templehof byla smetena. OK. Tu jsme ani neznali. Teď se nabízí. Teď se ovšem nabízí to dobití 0-0. A já si říkám, jestli toho nevyužít. Je to teda svíňárna nejvyššího. Řádu, ale. Konfederace se tady konat nebude. Navíc konfederaci můžete udělat jednou za x kol. Myslím, že 5 je tam nebo tak nějak. A trošku to má nějaký postihy. Nevím přesně, ale myslím, že jo. A hlavně bych to neplýtval tenhle krok diplomatický na frakci, která je složená pouze z jednoho města a má sílu 42. Na 42. příčce v síle, to je jako fakt ne.
To znamená, že my zřejmě budeme muset vyhlásit válku Visenlandu. Je to teda sviňárna. Válka vyhlášena. Ježíš, doufám, že to je... Jo, dobře, fuj, jsem se lekl teďka, že to byla jiná frakce. Ale... Nabídlo se nám to... Je zajímavý, že máme takhle malej... Proč máme? Jak to, že nemůžeme... Ty vole... To je... To je bug, ne, tohle, ale... My máme plný pohyb. Ale my se nemůžeme hejbat, protože jsme v tom kruhu. Dobře, kdybychom zautočili, tak můžeme mít maximálně, nebo kdybychom šli kolem, tak můžeme mít maximálně sem, když utočíme. A my jsme vevnitř. Až teď jsme vylás, nás to uzamklo a my se nemůžeme pohnout pryč. Můžeme jenom útočit vlastně. Ty vole. To je docela jako bug, si myslím. Má tam hradby? Má tam hradby. Obrané, tohle je trošku dobrý, ale to snad porazíme. My postavíme dvě věže a jedno beranidlo. Dvě věže a beranidlo bude asi stačit. A budeme pokračovat v obléhání. No samozřejmě to nám trošku kazí plány s tím, abychom nějakým způsobem zakročili proti Averlandu nebo Styrlandu. S tím asi budeme muset poradit Talabekland sám. Tak, co my tady teďka s tímhle stavením? Jo, to jsme všechno dali, to jsme všechno zadali. Peníze máme. Že bychom naverbovali novou armádu. Arcilektora je charismatický. Hm. To je 800 peněz a 270 do toho, do minus za kolo. To znamená, že bychom byli na nějakých 1200. Bajvoko. Pak musíme naverbovat, řekněme, aspoň 10 regimentů. Ten regiment je zhruba tak... kolik má tak regiment? To mi tady neukáže. Řekněme tak 100 až 150 za kolo mínus. Takže 10 je 1500. Takže bychom byli těžce v mínusu. Nebo těžce, no, 300 v mínusu bychom byli. To není dobrý. A verbovat menší armádu, to je zbytečný, protože ta sama o sobě nic neudělala, když jsme viděli tady tuhle tu Styrlandovou armádu. To byla spíš obraná armáda, která by vždycky... to by byla obraná armáda, ta by mohla sídlit někde vždycky ve městě a tam jak si podpořit tu posádku, která je tady složena jenom z 6 regimentů, což je slabota. Což mi připomíná, že asi by bylo dobrý v Grunburgu postavit městečko. Aby se tam přidali další regimenty. Je to 4 kola, ty bláho. Hm. Snad nás někdo nevyčíhne. To zvedne akorát růst. Příjmy zvedne. Necháme to takhle. Aldorf tam se dostaví, tady si to staví. V Helmgartu zatím ještě nevím, co bych stavil, tak to tam necháme. Konec kola dáme. Uvidíme, co udělají protivníci, Styrlance a už tam jede. Tešmejt! Já to věděl, že to udělá. Já budu muset zrušit oblíhání. To nemůžu. Rozhodná porážka. A můžete mi někdo vysvětlit, jak to, že on může ještě jet. Trpaslíci, co chtějí? Ukončili dohodu o neútočení. Oh. Tak tohle. Aha, zničili bestie, super. Hudebníci státních jednotek vyvnul. Jo, dobře. Nepodařilo se splnit. Cože? Že by vyšli obsidiánová cetka běžný. Dobře. No. My... Jak můžu zrušit to obléhání, protože já tohle nenechám jen tak.
Zruší to bléhání po blížším prosluchu, může dojít k závěru, že by pro tebe obléhání nemuselo dopadnout dobře. Tohle to je ale prekérka, protože jakmile zruším obléhání, tady pan Eben von Liebwitz, jak si naverbuje další jednotky a bude ještě větší hrozbou. Ale ta armáda z Tyrlandu je tam docela... Ty bláho. Teď otázka, oni to tady nepíšou, ale... Můžu se pohybovat pak hnedka. Jestli ne, tak je to v háji. Jestli jo, tak by to bylo fajn. Přeju zničit tu armádu toho Styrlandu. Zase když zůstaneme a vydržíme, tak Visenland bude náš, respektive Nuln bude náš. Víte co? On mi zničil? On to srazil? Jsem si říkal, tak ty to... Okej. Uložit. Jasně. Ty parchante, ty půjdeš. A hlavně doufám, že nemá přepad. Ale půjde. Zdrá. Jen zdrhej. A ještě se nám přidají z Grunburgu. Odplata. Přeživší z Grunburgu. Proti Alberichovi Haupt Andersenovi. Po dvou epizodách a málem to vypadalo, že i po třetí epizodě, kde nebude bitva, máme konečně bitvu. To jsem musel prostě, to se nedalo. Musel jsem to pomstít, protože... Co by se stalo? Já bych opravil ty budovy a zase tam třeba něco postavil, on by tam zase zautočil, protože já než bych zautočil, než bych dobil nul, tak by to trvalo... Tři kola, čtyři kola. Za tu dobu mi ten Grunburg může obsadit nebo ničit kontinuálně a jediná možnost pak by byla teda postavit dalšího šlechtice s nějakou jako solidní armádu, řekněme s pěti regimenty, šesti regimenty, šest aspoň, minimálně šest, a by to tam bránil. Což je jednak drahý, jednak by mě to zpomalilo strašně, a jednak by to asi možná úplně nestačilo, protože tenhle ten má kolik? Tak 11 regimentů. A může mít ještě víc. Já bych si už víc dovolit nemohl. On si může dovolit, protože má větší území a určitě má víc peněz. Zkusíme štěstí, protože 11 je málo. A máme štěstí. 12! A je to víc jak 11. Zajímavé bitevní pole zde. Zajímavá mohyla tamhle v dáli. My to vezmeme asi tady přes kopce. Naše miliša zaútočí tady společně s jízdou. Budou skryti, budou přes pravý křídlo. Už je vidíme díky miliše. Miliša. Tak nějaký jméno, nějaký černošky. Miliša. Ach jo. Vlastně ty nemají představení. Představení nemají, no, ale to předsunutý postavení taky nemají. Tak, to je dobře, že se ničeho nebojíš, protože se ti to bude hodit brzo. Počkej, kde nám jdou posily? Jo, oni jdou vlastně dozad posily, aha, no, jsme byli trošku, šlo ho v oběd? To už nevím, jestli ho šlo v oběd. Jestli ho šlo v oběd, tak jsem udělal blbost.
Koho tam dáme? Na křídla dáme kopíníky. Legie oštěpů. Tak, kdo nám to? Sigmarova kohorta, ochránci krále Sigmarův oddíl a Namosova legie. Půjdu v čele. Tady legie oštěpů společně s další zkušenou samovou legií. To vezmou takhle po křídle. No počkej, já možná spíš, no já bych chtěl jít spíš vlevo. A co kdybychom šli spíš takhle? To víš, že říše vydrží. A tohle bychom šli takhle. A? A tam jsou blíž. A, uvidíme. Dobře. A jízda. Jízdu bychom mohli nechat tam, kde je jízda. A, šermíři. Tady máme naše hrdiny. Ty dáme určitě semhle zase. Trošku je rozdělíme. Nemáme moc teda ty many na ty kouzla. To je blbé. A to bychom mohli nechat jako náš hlavní voj. A pak bychom mohli udělat takový menší útok flagelantama středem. Respektive tenhle ten voj zautočí takhle z křídla, což otevře. Jo, že bychom to udělali takhle. Ne, vy tady zůstanete. A že bychom útočili takhle rovně. Takhle na pravý křídlo jejich, oni se natočej, tím pádem se otevře místo pro bandity a středem by mohla ještě se a to chci takhle a středem by se mohla proběhnout tady ta menší armáda flagelantů, aby nebylo vůbec špatný. Pak tady máme ještě šermíře, to jsou proslulí a další kopíníky. Obyčejní kopíníky, daškého přívrženci a smrtící bandu tady máme. Takže to bychom mohli poslat takhle, no a pak nám přijdou posily. Takže to necháme takhle. Půjdeme semhle, dorazili posily, super. Hoši, jdeme pomalu, protože se nepotřebujeme zadejchat. Ale... Tak. Ty jsou těžce zranění z té posádky, vlastně oni bojovali teďka. To je jaký zbytek. Ty tam povraždil ten z toho Styrlandu. Tohle jsou přeživší, ty zbyli. Otázka, jestli je oslabovat jakože přeživší hrdiny. A nebo jako zbabělce, kteří se někam ukryli, aby přežili. Protože Styrland to tam pěkně zdemoloval. A tak nějak jako asi nikdo neměl přežít. Dobrý, ježi, koukám na čas, to bude zase extra dlouhá epizoda, to je fajn. Ale aspoň si člověk užije bitvu, ne? Trošku to zrychlíme. Oni o nás zatím nevědí, nebo neměli by vědět, že? Ona to sice umělá inteligenci, ale doufám, že nepodvádí. A zatím jako vypadá, že nepodvádí, tak je to fajn. My se můžeme tady s tím ještě trošku přesunout. Naši rytíři by mohli zajet semhle. Milisha by mohli se taky posunout. Proč je ten hrdina? Jo, ne, dobře. Hrdina je dobře. No dobře, tak my se posouváme a vyběhneme asi rovnou na ně. A rovnou to natočíme. A jízda by mohla taky. Abych se těma bitvama těch lidí jenom kochal, protože to vypadá fakt luxusně. A sakra, Volkmar. Volkmar je trošku hr.
Tak, už na nás začínají pálit. My už je máme také v dosahu, což znamená, že na ně hezky vypálíme. Tady vypadá to, že pistolníci to je jízda. OK. A naši šermíři by se mohli rozeběhnout a zautočit. Naše jízda by to mohla vzít hezky takhle. To jsou pistolníci, škoda. Tak. Vy byste se mohli přesunout semhle už. A vy se ještě posuňte, ale budu s váma ještě vyčkávat. Spearman na ně. Ne, palte sem. Si, ty tam a kde má... Ne, kde máme toho našeho... Tady máme toho našeho... plamený meč. Počkej, to je bonus. Zranění způsobené, jo. Tak. Oh, Volkmar tam zajel. Zajte do té jízdy. Tak, semhle. Pauza. Protože... Koukejte, kdo... A, počkej, to jsou moji. Tak nic. Pojďte na ty střelce. Koukejte, kdo na vás vybafne z lesa. To není... Počkej, možná vezmeme takhle. To není lesapán. To jsou flagelanti. Vezmeme semhle, kopínici. Mohli taky vzít sem. A šermíře si necháme ještě tady asi. Rytíři to tam řešej. Dobře. Kde máme toho našeho kouzelníka? Pojď sem. Nice. Zautočte na ně. A tady flagelanti. Teda schytávaj to tam od těch střelců nějakých. Běžte do nich. Kde máme našeho Volkmára? Volkmár je tady. Bonus. To by snad se měl trefit, ne? Přes ně. A tady kopec, to se netrefil, dobře. Dozad. Tady to schytáváme nějak. Flagelanti to tady schytávají brutálně. Počkej, co tady dělá ten jejich lord? On zmizel. Kde je Volkmár? Volkmáre, ty si ho máš držet jako klíště? Je to nějaký celý tady úplně rozdrbaný. Palte. Banditi. Al. Shit. Zažin... ty flagelanti dostávají na kokos. A musíme zabít tyhle ty. To je bonus, co? Nezlomný, okej. Okay. Budete nezlomný. No, bychom mohli ty šermíře posunout. Ne, to je, oni si tady zastřílej naši střelci. Dobře, banditi si zastřílej. A co tady dělají tyhle? Kde mám vůbec jezdce? Jezdci jsou tady. Z nějakého záhadného důvodu jezdci jsou tady. Kolo ještě potřeba trošku... zdrbat tady. Flagelanti šli dozad, to je super.
Mé skryté jednotky byly odhaleny, no. Ježišmarja, co s tím budeme dělat? Už zdrhají všichni. Potřebuji nějakým způsobem zařadit toho Ota von Puplšichta do boje. Protože on vždycky stojí za těma našima jednotkama a to nemůže sesílat ty své ohnivý kouzla, protože by většinu spojenců zabil tím. Jsou halapartníci, aha, proto to trvá tak dlouho, že to jsou halapartníci. A šermíři tam jsou taky, jich ještě. Ne, flagelanti tam jsou a halapartníci, ok. Ale tam jsem viděl šermíře teda. Flagelanti neustupujou, že jo? Palte, palte, palte. Palte na ně, co tady stojíte? Palte, palte. Tahle je prostě... To je luxusní. Jo, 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 pal. Pal. Hahaha. I dostávají na frak. Ty krásu. Hrozný masakry. Hrozný masakry, no ale my už to necháme být. Většinou už to moc nezabijeme tady. Už je to moc rozuteklý. Rozhodné vítězství. No, rozhodně to tak úplně jako upřímně teda nevypadalo. Dostali jsme trošku... No, ty ztráty nejsou zase tak hrozný, 272. A přitom oni měli o 600 víc. Teda o 600 míň jenom. No. Ale útočili jsme, no. Volkmar si to užil teda. Koukám, kdo z našich jednotek? Na to se podíváme ještě. Ještě se na to podívám. 93? Tak to je rekord. Nebo spíš jako nejvíc. 98 tady nejvíc. OK. Podíváme se ještě teda, až se to někdy... Jestli se to neseklo. Tak to bylo teda pěkně extrémně dlouhý nahrávání. To jsem ještě nezažil. Tak se pojďme podívat, jak jste si vedli, pánové. Vrabčáci 45, dobře. 47 palcátý pomsty, nice. Sigmarova kohorta 30. No, to je taková nevděčná práce těch šermířů. Oni jsou v tom čele a oni toho většinou moc nezabijou a spíš slouží jako takový živý štít. No, podívejte se na... Ne, to byla hodnost. Já jsem si říkal, že zabili jenom 3. Ne. Sigmarova kohorta 30. Ochránci krále 19. No, tam je to horší. Sigmarův oddíl 61. Namasová legie 93. A přitom žádný ztráty. No, oni šli asi někomu dozad. No. 87, nebo nebyli cílem útoku, no, sami. 87, smrtí si bane jenom 10. Legie ošivu 53. Samova legie 37. Daškého příbřeženci pouze 11, to je teda kušnící smrtí 98, tak to je masakr. Verkyho střelci jenom 9, wow. Bandité 31, 48 banda loupežníků a jezdci apokalypsy 41. Tak to je paráda, to je paráda. My potřebujeme doplnit určitě. Co kdybychom je omilostnili? 683 peněz. Tvoje armáda získá následující účinky. Jedno kolo jenom. Tito vojáci zdrájí vstoupit do řetaného vojska. Otázka je, jestli ty zajáci se vrátí zpátky do té jejich armády. Asi jo, že jo? Asi jo. Defender of the faith. On kompletně zemřel. Tak to je paráda. Ukradeno nepříteli, lektvar rychlosti. Získám stoupenec. Dobře. Tak jo, helejte se. To je pro dnešek vše. Hodin jako na kostele. 45 minut, boha jeho. Vlastně ne, já jsem tam vystřelil něco, takže méně. Ale příště konečně snad už dobijeme nuln. Už jsme se na to chystali, ale ten útok nemohl zůstat nepotrestán, to fakt ne. Já se chci podívat ještě na Styrland.
Z 34 nebo z 36, tak byl na 44, je na tom hůř než Talabeklan. Talabeklan nazbrojil, on... Oni zbrojili, koukejte na to, oni měli míň, oni měli 42, ne, nebo kolik. No, nebo spíš se posunuli díky tomu, že Stirland padl, jasně. Ale, takže to jsme tady zabili asi jeho hlavní armádu, jak tak předpokládám, protože s tímhle počtem asi víc neměl. No a příště nul dobijeme, to snad bude naše, pak se možná podíváme na Pfeildorf, ale tady se ta situace mění z kola na kolo, takže to není nikdy jisté. Každopádně nesmím zapomenout tohle, což jsem určitě zapomněl a no, zapomněl, no, ono to je jedno, protože tady stejně nic nemůžu teďka vyvinout, protože mě se staví určitě, pojď sem, ještě ten kovář, jasně, takže až budu mít kováře. Počkej. Ne, já měl hudebníci dělanci. Dobře, fuj, nic, končíme. Děkuju moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, no a my se uvidíme, jako vždycky, někdy příště. Tak, čau.